první venkovní jízdu mého modelu Yokomo GT s novou karoserií Wider HSV 010 neboli Honda Racing a jedu na zimních ještě pneumatikách, které jsem vyhrabal z krabice. Jedeme na dráze Globus, která se vyznačuje po zimě nepříliš velkým gripem, protože jsme ještě tady nic nečistili, nicméně zdá se, že už tady někdo jezdil, protože auto má poměrně velmi slušný grip a ty kola byly samozřejmě zimně mazaná, takže teď jdu jakoby na rozmazaných kolech a jedu na nových, si šetřím na závod. Jedu standardní nastavení takové, jaké bylo v zimní části Vibo Sport Cupu, to znamená motor X12 LRP s továrním časováním, tom nejnižším. Převodový poměr mám Pastorek 17 podle krabice a samozřejmě jedu tovární nastavení podvozku tak jako v zimě. Auto je perfektní, samozřejmě na koberci jsme mohli s plynem pracovat podstatně agresivněji, tady na asfaltu už to chce trošičku více citu, protože jak vidíte asfalt, kor když ještě není nagumovaný nebo není nacukrovaný, tak to Yokomo samozřejmě při větším brutálnějším přidání plynu se může přetočit, nicméně i na této nevyčištěné dráze je grip dle mého názoru velmi, velmi slušný na dnešní den. Vidíte, že auto jde krásně stopu, samozřejmě musíte jet s citem a přemýšlet u té jízdy. Auto je nedotáčivé a to díky předepsaným pneumatikám soft vzadu a medium vpředu, to znamená, se mě nikdy nemůže stát, když prudce trhnu volantem zatáčce, aby se mi auto přetočilo. Auto je spíš nedotáčivé, což je výborné, protože je to pro řízení toho modelu rozhodně lepší. Takže jak je vidět, auto mám na letní sezónu Vibo Sport Cup prestižní Yokomo GT serii připraven. Snad jenom zmíním, že jedu klasickou lithium polymetovou baterii Yokomo o kapacitě 2800 mAh. A kolega Šilika půjde dolů a natočí nám pár záběrů zblízka, tak jak to auto jde na dráze, abyste viděli větší detaily. A já se osobně velmi těším už na první závod, který doufám nepropásnu, protože konkurence bude velmi zdatná a ukáže se, kdo bude mít ty ručné ještě.
Thank you.